Jednou, když šel Lukáš ze školy, našel svého dvojníka, kluka z plakátu, ve velice špatné náladě. Co je s tebou? Zeptal se Lukáš a kluk z plakátu ani neodpověděl, jenom ukázal na nápis na svém plakátě. Zabréčení nihu. Místo za dobré vysvědčení knihu. To je legrační nápis, zasmál se Lukáš, ale hned se přestal smát, když se podíval na smutného kluka. A jak se to stalo? Zeptal se. Vycuc mi písmenka vysavačem, stěžoval si kluk z plakátu, ale pán se tvářil, jako by se ho to netýkalo. Že se nestydíte takhle krást, rozčiloval se Lukáš. Nic si z toho nedělej, my ta písmenka dostaneme zpátky. Prosíme pěkně, pane zbrojnoši, půjčte nám halapartnu. My musíme písmenka halapartnou vyšťouchnout. Ale potichu. Panečku, tady to vypadá jako někde ve Starém hradě. Všude plno pavučí na prachu. No jak taky ne, když jsme ve vysavači. Nakonec je dobře, že jsme tady, prohlásil kluk z plakátu. Určitě se nám podaří najít ztracená písmenka. Jehle, podívej, sirka. Jenže je už vypálená. To nevadí. Najdeme je i bez toho. Promiňte, omlouvali se kluci klubku vlny. My opravdu neradí. Když neradí, tak proč tady do toho šťoucháte? Hledáme písmenka. To je lehká pomoc. To jsou u princezny. U princezny? To se klukům ani nechtělo věřit. A kde je princezna? Ve skleněném zámku. A kde je skleněný zámek? Klubíčko se rozvinulo úplně a už neodpovědělo. Co kdybychom ho zkusili zase navinout? Tak, a máme po klubíčku, řekl smutně Lukáš. Skleněný zámek musíme hledat sami. Bude asi pořádně zaprášený, mínil kluk z plakátu. Ale musí cinkat, když je ze skla, povídá Lukáš, a podle toho ho najdem. Je to skleněný zámek. Skleněný zámek na slepičí nožce. Šlechetný cizinče, nevstupuj dál, je-li ti život milý. Ozvalo se ze skleněného zámku, který nebyl nic jiného než stará, trochu nakřápnutá sklenička. Ale kdo jsi ty? Zakletá princezna. Zapípalo to ze sklenice. Tak to my vás vysvobodíme, princezno, prohlásili kluci a hned se do toho dali. Princezno, pozor! Tak, to bychom měli. Ale vždyť my jsme se vlastně vypravili hledat ztracená písmenka, vzpomněl si Lukáš. Jsou ve sklenici, povídá princezna. A tak klukům nezbývalo, než vysvobodit ještě písmenka. A teď už jenom zbývá, abychom se z toho vysavače vysvobodili my. Když to nejde tamtudy,
půjde to jinudy. No, ale nešlo. Já mám nápad, zaradoval se Lukáš. Budu jako chtít vylézt, vysavač spustí a vyfoukne nás ven tou druhou dírou. Byl to tak dobrý nápad, že pán s vysavačem vůbec nevěděl, že už jsou venku. Kdybyste nás hledal, tak jsme tady, zavolal Lukáš na pána s vysavačem, když už byli kousek od něho. A teď dáme do pořádku ten nápis. Tak, za dobré vysvědčení knihu. A kam patříte vy, princezno? Zeptal se kluk z plakátu. Princezna zesmutněla. Myslím, že ten plakát, co jsem na něm byla, už přelepili. Nemám kam jít. A co kdybyste zůstala na tomhle plakátu? Mohla byste být třeba na obálce téhle knihy. Moc vám to sluší, řekl Lukáš. Ale já už musím domů. Mějte se tu hezky a nashledanou. Nashledanou. Nashledanou.